Tomáši, na úvod osmifinále Evropské ligy remíza 1-1 se skotskými Rangers, tak jak jste to utkání viděl? Tak z naší strany myslím si výborný první poločas, jedinou tou kaňkou je ten gol ze standardky, co by se nemělo stávat, no, ale byl to výborný poločas, měli jsme rád víc gólů, no. A druhý poločas se to víc vyrovnalo. Oni se trošku sklidně na balónu a čekali na break, no. I přesto jsme tam měli 100% šanci, bohužel to tam golman chytl, no, takže remíza je pro nás málo. Utkání mě osobně přišlo hodně tvrdé. Čekal jste, že Rangers budou takhle tvrdý soupeř? Těch ostrých zákroků tam bylo docela dost. Jo, tak čekali jsme to. Je to ostrovní fotbal. Víme, jak to tam chodí, takže na to jsme byli nachystaní. Vy osobně jste do zápasu naskočil po zranění. Jak jste se cítil? Jak se vám hrálo proti Rangers? Tak já myslím, že v pohodě. Viděl jsem se kondičně i herně v pohodě, takže teďka ještě potrénuju a myslím si, že do dalších dní, už do dalších zápasů už budu 100% připravený. Co odveta ve Skotsku? Co je potřeba změnit, aby Slavia postoupila mezi 8 nejlepších týmů? Tak myslím si, že jsme nepouštěli do šancí, což bylo super. Z toho se musíme držet a prostě pohlídat standardky, pohlídat breaky, nedostat góla a my musíme góla dát, ale věřím, že když budeme hrát zodpovědně prostě vzadu, takže góla dáme a postoupíme.